Tak čau čau, vítejte, dneska se pokusím o to přežít tady ten náročný Summer Cup. A je tady s čím tohleto. Abych neslyšel svůj hlas. Rád staré, čau čau, do fíku taky zdravím. Prej, já přijdu až pereš neka, tak přič, hrad staré, přič pondělí třeba, jo? Ne, hele, dneska já potřebuju to, mám na to takový jako 2 hodinky třeba. Já chci si zajet ten Summer Cup a šnek je až do pondělka, kdy budu mít už volno. Takže dneska si dám Summer Cup. A zase večer někdy tak do 7 to musím dojet, protože jdu ještě večer do práce dneska výjimečně. Takže budeme mít čas akurát tak na ten Summer Cup. Jo, mluvím o Šnekovi a dávám tam Šneka, jo, ale je Summer Cup, jo. To byla jenom taková mailka tohleto. Tak, máme tam krásný finský rzety, který budou pěkně rychlí a máme tam 2x own-in pohyu, což bude masakr přežít. Takže držte mi palce, snad to bude trvat díl než 5 minut, jo. I když to bude fakt asi masakr. Tali, čau čau. Prý to je znamení, že máš šečnika. Ne, dneska ne. Dneska je vyhrazeno pro Samarka. Až neka zajedu. Možná zítra by to ještě jako teoreticky šlo. Uvidím, jak budu moc vyčerpaný po noční směně. Uvidíme, jak to vyjde. Ale nejspíš si to dám asi až jako v pondělí. Aha, jsem netrefil heslo. Tak klasicky moje oblíbený Subaru. Ničím jiným to nepojedu. Jel jsem celý šampík se Subaru a nebudu s toho uhejbat. A můžeme teda vyrazit, hele, veselé shakedown. Na rozjezd. A jdeme na to. Rysab, do fíku, děkuju. No to, kdybych to věděl předtím, než spustím ten summer, tak bych možná dal i toho Šneka. Byl jsem vyzván Twitchem, ať si to laskavě vyberu. Tak výborně, Twitch zafungoval krásně. Nad toho nebudeš tak za 5 metrů litovat. Tak jo, let's go. Držte mi palce. 3, 2, 1, jeď. Horizont 450. Bacha, brzdí levou, pravá 3, odboč 160. Levá 3, neřeš, utáhne 250. Váže, brzda, levý vracák, neřeš, odboč 30, levá mírná 100. Pravá 5, 120. Pravá 4, neřeš, štěrk vpravo, vynáší, 120. Pravá mírná, 160. Levá mírná, 120. Pravá mírná, 150.
Bacha, bacha, pravá 5, dlouhá, zúží, 80. Skok, pravá 6, zúží, 40, pravá 6, levá 5, neřeš, 150. Pravá mírná, dlouhá, 100. Bacha, skok, neřeš, utáhne, 120. Horizont, 180. Levý vracák, neřeš, odboč, 80. Pravá 4, dlouhá, bacha, vynáší, skok, 250. Horizont, levá 6, dlouhá, 100. Horizont, levá 5, pravá mírná. Skok, 140. Bacha, bacha, klame, levá 3, vynáší, 100, hrana. Pravá mírná, dlouhá. Cíl, dáme to ještě jednou. Ty jdeš hned na ostro, žádný cvičný bourání, dneska žádný cvičný bourání, no. Není čas, už jsem to zapnul pozdě. Mám fakt zhruba tak jako 2 hodinky na to, abych to odjel. Takže není čas. Ale je to personal best, takže dobrý. Nebylo to úplně blbý, dojel jsem bez nějaký bouračky, takže beru to. Sice jsem se tam v tom lese jsem se trochu podělal, ale jak tam vidím ty stromy, tak radši jsem to vzal na jistotu, než abych to rozbil v první rzetě. I když tam by se to dalo proletět mnohem rychlejš. A taky by se tam dalo mnohem rychlejš skončit, jo? Kdybych to třeba přepísknul, což nebejvá u mě problém. Tak, pokračujeme na Makolu. Tohle jsou ještě takový rzetky jakože kraťoučký. Ale pak 2x Onin pohy a to bude maraton. Tři, dva, jedna, je tětě 120. Levá mírná, přes horizont, dlouhá, 70, levá 4, krátká, 40, pravá 3 plus, horizont doprava, zavře, venku pozor, 100. Ostrá brzda, pravá 3 plus, zavře, neřeš, utáhne, pravá 5, přes horizont, levá 4, krátká, 120. Levá 6, 60, levá 5, přes horizont, brzdí levou. Brzda, levá 4 plus, přes horizont, zavře, váže, pravá 5 plus, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 120, ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, odboč, pravá 3, zavře, poloviční, levá 6, dlouhá, 80. Levá 4, zavře, 450. Drž se uprostřed, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, 100, levá 6, kope, pravá 5, mínus, zavře, 80, pravá 4, brzdí levou, přes horizont, 80, levá 5, přes horizont, levá 6, přes horizont, levá 5, zavře, pravá 5 plus, utáhne, dlouhá, zavře. Ostrá brzda, levá 3 plus, mínus, přes horizont, neřeš, poloviční, 70, pravá 5, mínus, brzdí levou, pravá 4, krátká, přes horizont, levá 4, mínus, dlouhá, levá 3, přes horizont, levá 3 plus, levá 4, krátká, váže, pravá 4, přes horizont, dlouhá, 60, pravá 5, přes horizont, brzda, levá 4, zavře, 70, bacha, pravá 3 plus, přes horizont, stísněná, vynáší, levá 5, pravá 4, přes horizont, zavře, 200, pravá
6, váže, levá 6, 60, pravá 6, 80, levá mírná, dlouhá, zpomal, klikaté, brzdí levou, přes horizont, utáhne 4, zavře, 50, ostrá brzda, přes horizont, levá 3, prodej, venku pozor, pravá 4, přes horizont, pravá 6, přes horizont, levá mírná, přes horizont, 140, brzdí levou, pravá 5, zavře, 80, levá 4, krátká, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont, klikaté, pravá 5, pravá 3, zavře, neřeš, levá 3, krátká, pravá 5, přes horizont, levá 6, pravá 6, levá 4, brzda, přes horizont, stop, pravá 4, krátká, váže, levá 4, krátká, levá mírná, bacha, 30, ostrá brzda, levá 2, pravá 3, horizont, levá 5, 50, pravá 4 plus, vynáší, přes horizont, dlouhá, levá 4, krátká, pravá 3, levá 5, dlouhá, levá 3, 70, pravá mírná. Cíl. Dáme to ještě jednou. No. Už se začínám potit a to jsem měl teprve ty dvě kraťoučky. Je to docela intenzivní jízda, no. Ale jo. Neměl to žádný mega výkon, ale dá se to. Tady to stejně bude tak, jakože kdo přežije, vyhraje, si myslím. Savulam 5,6 km. To se ty kilometry nějak jako načítají, že od kraťoučký po delší a pak tady bude unin pohyb, jakože vyvrcholení. Jo, přesně tak, kdo přežije, vyhraje. Jestli zvládnu dvakrát Odin pohyu, tak to bude výkon sám o sobě. Ale nepředbíhejme, ještě nás čeká tato ta RZ. 3, 2, 1, jeď, levá mírná. Levá 5 plus, dlouhá 200. Pravá 2 plus, profil dolů, vynáší, 70, levá 5 plus, 100. Nekonečně. Pravá 6, bacha, levá 2 plus, řízdí, 100. Horizont, drž se uprostřed, pravá 4, utáhne, dlouhá, 180. Velký skok, 100. Levá 3 plus, vynáší, přes horizont, 140. Pravá 4, 120. Bacha, levá 3, zahákni, poloviční, 100. Klikaté. Pravá 3, řeš pozdě, 80. Pravá 4, utáhne, dlouhá. Přeskok, rovně, 600. Drž se vlevo, přes horizont, 250. Bacha, retarder zprava, 100. Pravá 6, klikaté, 80. Levá 3, dlouhá. Otevírá. Váže přes horizont, levá 3 plus, utáhne, 70, pravá 3 plus, drž se uvnitř, utáhne, přes horizont, 100, ostrá brzda, odboč, levá 1, zpomal, horizont doprava, pravá 2, utáhne, vynáší, 80,
Falko, zdravíme Falka. Plus, pravá 2 plus 50. Pravá 3, neřeš. Přes horizont, drž se vlevo. Pravá 3. Bacha, horizont doleva. Levá 2 plus, zapřed. Vynáší, klikaté. Pravá 3, utáhne, brzdí levou. Horizont doprava. Pravá 3, dlouhá. Levá 3, řízí, přes horizont, pravá 4, utáhne, přeskok při brzdi, drž se vpravo, levá 5, 140, levá 2, neřeš, odboč, levá 1, neřeš, klikaté, horizont doleva, levá 2 plus, neřeš, barák na vnějšku, pravá 1, neřeš, kope, odboč, levá 1, levá 5, drž se vlevo, přeskok, 160, kope, pravá 3 plus, vynáší, 150, levá 5, drž se vlevo, skok při brzdi, levá 6, pravá 4, bacha bacha, dvojitej skok, prodej, opatrně, pravá 3 plus, zapřed, levá 3, neřeš, mírný skok, 160, pravá 5, dlouhá, 70. Klikaté, drž se uprostřed, velký skok, 140. Levá 6, utáhne. Skok, 120. Ostrá brzda, pravá 2, neřeš, 180. Pravá 4 plus, utáhne 3, levá 4, dlouhá. Bacha, bacha, přeskok při brzdi, 100, pravá 3, zahákni, venku pozor, most, 140, pravá 4 plus, dlouhá, přeskok při brzdi, ostrá brzda, bacha, bacha, levá 1, utáhne, vynáší, 200, pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 5. Ostrá brzda, odboč, levá 1, zapře, levá mírná. Pravá 4, utáhne, 120. Drž se vpravo, skok při brzdi, pravá 4, levá 4 plus, 60, klikaté, utáhne, pravá 3, levá 5, lehce řízdí, kope, pravá 5, levá 4, přes horizont, ostrá brzda, levá 1, ostrá brzda, levá 2, odboč, pravá 1, šutr na vnějšku. Otevírá, pravá 5 plus. Cíl. Uj. Tak, ještě jednou zdravím Falka. Byl jsem trošku zabraný do řízení, takže jsem nemohl úplně reagovat, ale vítám tě, Falko. Jo, taky mě baví oba dva simulátory, akorát tě moc je nestíhám, no. Teďko mi zbylo jenom to rally prostě už, no. Jsem rád, že odjedu to, co máme tady na TTR. Ale já doufám, že zase to na podzim trošku potrápím třeba ten iRacing. Jsi tam nedal ještě do simhubu ten obrázek, no vidíš, já jsem na to zase zapomněl. Já si to budu muset někam napsat. A neboj. To je normální u mě, že mi věci trvají, takže... Ono to jednou se k tomu dostaneme. Refund.
No a teď ta největší výzva, kterou bych rád přežil dvakrát dneska, jo, ale uvidíme, uvidíme, jak to půjde. Pounin Pohea, 34,7 kilometrů. Aspoň, že je to v tomhle směru, že to není v tom opačném. To mi to moc nejde. To srdce na pohodu, jasně, no, nebudu to nějak asi jako hrotit, ale v tomhle tom vedru jakoby 34 kilometrů, to je fakt výzva. To jsem si poránu říkal, že by možná mohlo být docela příjemnější dneska a úplně to tak teda není, no. Je tady furt stejný vedro vevnitř. Tři, dva, jedna, pravá pět, dlouhá, stop. Horizont, pravá mírná. Pravá šest, 80, skok. Horizont, utáhne, levá pět, dlouhá. Horizont, 80, bacha, bacha, ostrá brzda, pravá jedna, 50. Pravá mírná, dlouhá, horizont 120, skok 60, levá 3, horizont, pravá mírná 180. Levá 3, dlouhá, vynáší, horizont 30, levá 3, dlouhá, vynáší 70, pravá 5, horizont 70. Levá 6, řízí, horizont, pravá mírná, bacha, pravá 4, utáhne, horizont, drž se vlevo, skok, 70. Pravá 3, řízí, horizont, drž se vpravo, skok. Pravá mírná, 80, vlásenkou, pravá 4, dlouhá, horizont, 60, skok, 80. Pravá mírná, dlouhá, horizont, 40, levá 3, dlouhá, vynáší, drž se vlevo, horizont, 30, skok, levá 6, dlouhá, bacha, vlásenkou, horizont, rozšíří, 40, skok, pravá 5, levá 5, horizont, 30, pravá 5, 60, pravá 5, levá 5, 60, skok, pravá 5, levá 5, horizont, bacha, bacha, levá 3, drž se vlevo, vynáší, váže, značka, 60, pravá 4, dlouhá, bacha, pravá 4, horizont, 30, pravá 3, zúží, přeskok, pravá mírná, 120, horizont, levá mírná, bacha, kope, konec pro brzdi, skok, 160, drž se vpravo, horizont, 70, levá mírná, skok, pravá 5, bacha, horizont, bacha, bacha, pravá 4, skála, horizont, levá 4, dlouhá, pravá 5, utáhne, 60, levá 2, dlouhá, utahuje, 30, bacha, pravá 3, dlouhá, horizont, pravá 3, vynáší. Bacha, levá 2, dlouhá, 160. Horizont, pravá 5, zúží, bacha, bacha, most, brzda, 70. Levá 4, horizont, váže, levá 3, dlouhá, 60. Pravá 3, dlouhá, vynáší, 30. Pravá 4, dlouhá, horizont, dlouhá, 50. Drž se vlevo, skok, 100. Skok, 120.
6, rozšíří 80, skok 80, levá mírná, horizont 70, skok, levá mírná 80, skok, pravá mírná 200, levá mírná, horizont, levá 5, dlouhá, horizont, pravá mírná, horizont 80, skok, pravá 5, dlouhá, horizont 120, teď si dej hodně bacha, skok, levá mírná, skok 50, skok, možná, levá mírná, stop, levá 4, řízni, horizont 160, pravá 4, dlouhá, horizont 150, skok 120, levá 6, dlouhá, horizont, teď si dej hodně bacha, levá 3, neřeš, 250, skok 50, skok 200, pravá 4, vynáší, dlouhá, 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 levá mírná, horizont, dlouhá, 120, bacha, bacha, levá 3, horizont, 60, bacha, levá mírná, horizont, pravá 2, klame, dlouhá, pravá mírná, bacha, horizont, brzda, levá 2, dlouhá, pravá 6, dlouhá, 80, levá 6, řízni, horizont, pravá 3, neřeš, 50, pravá 6, dlouhá, 50, horizont, pravá 6, neřeš, levá mírná, horizont, bacha, bacha, levá 2, 100, pravá mírná, horizont, pravá 5, dlouhá, horizont, skok 120, pravá 6, bacha, levá 4, neřeš, klikaté, štěrk vpravo, 100, levá 6, 70, bacha, levá 5, utáhne, horizont, 100, pravá 5, utáhne, horizont, 160, levá mírná, dlouhá, horizont, zúží, klikaté, drž se vlevo, pravá 4, dlouhá, horizont, 180. Levá 4, dlouhá, horizont, 120. Pravá 6, 180. Pravá 4, dlouhá, vynáší, 80. Levá 6, levá 5, horizont, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 1, odboč. Pravá mírná, 100, levá mírná, horizont, dlouhá, 40, pravá mírná, 160, horizont, 120, levá 5, dlouhá, vynáší, horizont, 50, bacha, bacha, pravá 5, vynáší, 70, levá mírná, horizont, levá 5, 80, pravá 5, dlouhá, 120, skok, skok, 200, brzda, pravá 4, dlouhá, horizont, 80, levá mírná, dlouhá, horizont, 100, skok 70, pravá mírná 40, most zúží 100, pravá 6, utáhne, horizont 80, levá mírná, horizont 50, bacha, levá 4, horizont, vynáší 80, pravá 4, kope, dlouhá, horizont 120, drž se vlevo, horizont 200, levá 6, dlouhá, uvnitř pozor, horizont, 120. Pravá 5, dlouhá, brzda, vynáší, horizont, 70, drž se vpravo, horizont, levá 6, 200.
horizont 40, levá 5, 80. Pravá 5, utáhne, horizont 120. Pravá 6, dlouhá, horizont. Skok 50, velké hrboly, levá 6, dlouhá, horizont. Levá 6, 160. Pravá 6, horizont 60, pravá 5, opatrně, horizont, levá 6, horizont 70, pravá 6, dlouhá, horizont, teď si dej hodně bacha, brzdí levou, pravá 3, klame, pravá 6, horizont 40, levá 4, levá 3, dlouhá, utahuje, horizont, zúží, pravá 6, dlouhá, 40, pravá 4, neřeš, horizont, levá 6, 140, drž se vpravo, horizont, 50, levá 5, dlouhá, horizont, 50, levá 6, dlouhá, 160, horizont, 80, pravá 5, dlouhá, vynáší, špatně, kope, horizont, horizont, rozšíří, horizont, 120, pravá 6, horizont, 80, levá 5, drž se vlevo, horizont, 120, horizont, pravá 5, 100, levá mírná, skok, horizont, hrboli, levá mírná, 100, levá mírná, bacha, bacha, levá 3, 100, pravá mírná, horizont, 150, pravá 5, rozšíří, levá mírná, pravá 6, horizont, levá mírná, pravá 5, 50, horizont, levá 4, dlouhá, 80, pravá mírná, utáhne, horizont, 120, levá 4, dlouhá, drž se vlevo, skála, horizont, 70, pravá 6, dlouhá, 70, drž se vpravo, horizont, 80, levá 5, dlouhá, 120, pravá 4, velké hrboly, vypust, teď si dej hodně bacha, horizont, zúží, bacha, bacha, levá 4, horizont, 60, skok, levá 6, bacha, bacha, pravá 1, neřeš, 100, pravá mírná, 80, levá 3, dlouhá, 160, pravý vracák, přes ručku, 60, levá 4, dlouhá, neřeš, horizont, pravá mírná, dlouhá, 120, pravá mírná, vynáší, horizont, 100, levá 3, dlouhá, 70, skok, pravá 6, dlouhá, 120, horizont, teď si dej hodně bacha, odboč, pravá 1, řízni, horizont, pravá mírná, 50, horizont, bacha, bacha, velké hrboly, levá 4, neřeš, 100, levá 6, dlouhá, pravá 5, dlouhá, horizont, 70, levá 4, vynáší, 30, horizont, levá 6, dlouhá, 100, pravá 5, utáhne, horizont, levá mírná, 100, levá mírná, horizont, 80, pravá mírná, dlouhá, horizont, levá mírná, horizont, 50, levá 5, levá 5, horizont, pravá 4, horizont, 70, bacha, bacha, pravá 3, dlouhá, horizont, levá mírná, 60, levá 2, klame, horizont, 60,
skok, 60, skok, pravá 6, 60, horizont, brzda, levá 4, dlouhá, pravá mírná, horizont, 80, pravá 6, horizont, levá mírná, horizont, velké hrboly, pravá 6, levá 5, řízdí, horizont, 70, levá mírná, 60, levá 5, horizont, drž se vpravo, skok, 80, levá 5, řízdí, pravá mírná, horizont, 80, levá 6, řízdí, horizont, 30, pravá 6, dlouhá, horizont, 100, pravá mírná, 60, levá 5, dlouhá, vynáší, horizont, bacha, horizont, levá 4, rozšíří, 80, drž se vlevo, horizont, 60, pravá 3, ostrá brzda, 140, levá mírná, horizont, 80, skok, bacha, levá 6, horizont, bacha, bacha, levá 3, klame, 50, skok, 100, brzda, levá 2, dlouhá, pravá 3, dlouhá, horizont, 160, drž se vlevo, horizont, dlouhá, 50, pravá mírná, řízdí, levá 4, dlouhá, horizont, 50, pravá 3, vynáší, horizont, 50, pravá 5, horizont, 100, pravá 3, dlouhá, levá 3, klame, 140, levá 3, utáhne, pravá 6, levá 3, horizont, levá 4, dlouhá. Ne, tref ten strom, sakra. Pravá 4, možná, horizont, 60, drž se uprostřed. Skok, bacha, skok, pravá 3, dlouhá, 120. Levá mírná, pravá mírná, 140. Drž se vpravo, skok, klikaté, levá 6, dlouhá, horizont, 120. Levá 6, dlouhá, 60, pravá 5, dlouhá, vynáší, klame, 40. Levá 2, dlouhá. Pravá 2, zúží, levá mírná, rozšíří, 180. Levá 4, dlouhá. Pravá 6, dlouhá, horizont, utáhne, 50, levá 6, dlouhá. Horizont, 40, pravá mírná, dlouhá, horizont, horizont, pravá 6, 70. Levá mírná, dlouhá, 80. Pravá 6, dlouhá, hrana, horizont, utáhne. A máme to za sebou. Mám to za sebou. Škoda tady to na tom konci, že jsem tam ťuknul ten strom, no. Ale naštěstí to nebylo v tak hrozný rychlosti, aby se tomu autu stalo něco asi vážného, ale trošku mě tahá volant, no. Jo, jinak já jsem si vypnul ten ukazatel toho poškození, jo, a jak se mi to tam nějak jako sekalo, takže ono to sice není vidět, ale na tom autě to pak cítit je, jo. Ale dobrý, dal jsem to o 22 sekund líp, než ve fast foodu. Takže jsem měl s tím Citroenem DS3, takže fajn. Nebýt toho ťukance, tak jsem měl Rabčáka. A tak to on tam musel taky udělat nějakou chybičku, protože tam byl přede mnou asi o minutu nebo o kolik na nějakým tom mezičase.
Tak na zdraví. Po takovémhle výkonu se člověk musí pořádně napít. Ale já vždycky považuji za úspěch, že tu online pohyu jako dojedu, jo. Sice jsem tam jako ztratil moře času a já i vím přesně kde, jako tam takový ty prostě šestky za horizont, jo. Já jako slyším šestku, vím, že by se to tam třeba dalo jakoby napálit kolikrát, ale prostě mám prostě, jak tam pořádně nevidím a mám prostě strach, že mě to tam jakoby ten horizont při tom skoku, že mě to třeba trochu jako rozhodí, že tam někde prostě zatím trefím nějaký kámen nebo něco. A radši tam jakoby přibrzdím, i když mi to jakoby říká tu šestku, ale nevidím tam pořádně prostě a prostě jel jsem radši tak, abych dojel, než abych to tam někde podělal, jo. Ale jak jsem si to projel, uvidíme přesně tak, třeba druhý průjezd bude třeba lepší. Pořád je to fajn, hele, teďka mám průběžný pátý místo. Akorát co jsem to tam, teď jsem si nevšiml, co jsem tam měl vážně poškozený. Teď má kola a pak je 30-minutový servis, no, tak to by mohlo být celkem v pohodě. Tady jakoby s tímto přejedu nějak na jistotu a pak by se mělo dát opravit všechno. Na druhou ouni byla katastrofa. Převrátil jsi to tam někde, nebo měl jsi SR-ko, nebo jak? Před cílem jsem neměl brzdy a bez polosy. No, tak uvidíme v jakém stavu tam byl já, no. Zatím to docela jde. 120. Levá mírná, přes horizont, dlouhá 70, levá 4, krátká 40, pravá 3 plus, horizont doprava, zavře, venku pozor, stop. Ostrá brzda, pravá 3 plus, zavře, neřeš, utáhne, pravá 5, přes horizont, levá 4, krátká 120, levá 6, 60, levá 5, přes horizont, brzdí levou, brzda, levá 4 plus, přes horizont, zavře, váže, pravá 5 plus, 180, drž se uprostřed, přes horizont, 120, ostrá brzda, drž se uprostřed, přes horizont, odboč, pravá 3, zavře, poloviční, levá 6, dlouhá, 80, levá 4, zavře, 450, drž se uprostřed, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, stop, levá 6, kope, pravá 5, minus, zavře, 80, pravá 4, brzdí levou, přes horizont, 80, levá 5, přes horizont, levá 6, přes horizont, levá 5, zavře, pravá 5 plus, utáhne, dlouhá, zavře. Ostrá brzda, levá 3 plus, mínus, přes horizont, neřeš, poloviční, 70, pravá 5, mínus, brzdí levou, pravá 4, krátká, přes horizont, levá 4, mínus, dlouhá, levá 3, přes horizont, levá 3 plus, levá 4, krátká, váže, pravá 4, přes horizont, dlouhá, 60, pravá 5, přes horizont, brzda, levá 4, zavře, 70, bacha, pravá 3 plus, přes horizont, stísněná, vynáší, levá 5, pravá 4, přes horizont, zavře, 200, pravá 6, váže, levá 6, 60, pravá 6, 80, levá mírná, dlouhá, zpomal, klikaté, brzdí levou, přes horizont, utáhne 4, zavře, 50, ostrá brzda, přes horizont, levá 3, prodej, venku pozor, pravá 4, přes horizont, pravá 6, přes horizont,
levá mírná, přes horizont, 140, brzdí levou, pravá 5, zavře, 80, levá 4, krátká, přes horizont, levá 5, dlouhá, přes horizont, klikaté, pravá 5, pravá 3, zavře, neřeš, levá 3, krátká, pravá 5, přes horizont, levá 6, pravá 6, levá 4, brzda, přes horizont, stop, pravá 4, krátká, váže, levá 4, krátká, levá mírná, bacha, 30, ostrá brzda, levá 2, pravá 3, horizont, levá 5, 50, pravá 4 plus, vynáší, přes horizont, dlouhá, levá 4, krátká, pravá 3, levá 5, dlouhá, levá 3, 70, pravá mírná, cíl, příště trochu tempo. Ale dobrý tempo. Na to, že jsem jel s poškozeným autem trošku, táhlo mě to doprava, tak dobrý. Tak, teďko by měl být servis. Upevnění tlumiče, no, jasně, opravíme. A zase Unin pohyba, už teď jo, ježíš, to jsem nečekal takhle, takhle brzo. Metala, savolampy, metala, ok, a power stage je vesela, což je ta první, co byla, myslím, jo. Tak let's go, ještě jednou. Takhle krátce za sebou jsem jí snad nikdy nejel, jako by dvakrát. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá pět, dlouhá, stop. Horizont, pravá mírná. Pravá šest, 80, skok. Horizont, utáhne, levá pět, dlouhá. Horizont, 80, bacha, bacha, ostrá brzda, pravá jedna, 50. Pravá mírná, dlouhá, horizont, 120, skok, 60, levá 3, horizont, pravá mírná, 180. Levá 3, dlouhá, vynáší, horizont, 30. Levá 3, dlouhá, vynáší, 70. Pravá 5, horizont, 70. Levá 6, řízdí, horizont, pravá mírná, bacha, pravá 4, utáhne, horizont, drž se vlevo, skok, 70, pravá 3, řízdí, horizont, drž se vpravo, skok, pravá mírná, 80, vlásenkou, pravá 4, dlouhá, horizont, 60, skok, 80, pravá mírná, dlouhá, horizont, 40, levá 3, dlouhá, vynáší, drž se vlevo, horizont, 30, skok, levá 6, dlouhá, bacha, vlásenkou, horizont, rozšíří, 40, skok, pravá 5, levá 5, horizont, 30, pravá 5, 60, pravá 5, levá 5, 60, skok,
pravá 5, levá 5, horizont, bacha bacha, levá 3, drž se vlevo, vynáší, váže, značka 60, pravá 4, dlouhá, bacha, pravá 4, horizont 30, pravá 3, zúží, přeskok, pravá mírná 120, horizont, levá mírná, bacha, kope, konec pro brzdi, skok 160, drž se vpravo, horizont 70, levá mírná, skok, pravá 5, bacha, horizont, bacha bacha, pravá 4, skála, horizont, levá 4, dlouhá, pravá 5, utáhne 60, levá 2, dlouhá, utahuje 30, bacha, pravá 3, dlouhá, horizont, pravá 3, vynáší, bacha, levá 2, dlouhá, 160, horizont, pravá 5, zúží, bacha bacha, most, brzda, 70, levá 4, horizont, váže, levá 3, dlouhá, 60, pravá 3, dlouhá, vynáší, 30, pravá 4, dlouhá, horizont, dlouhá, 50, drž se vlevo, skok 100, skok 120, pravá 6, rozšíří 80, skok 80, levá mírná, horizont 70, skok, levá mírná 80, skok, pravá mírná 200, levá mírná, horizont, levá 5, dlouhá, horizont, pravá mírná, horizont, 80, skok, pravá 5, dlouhá, horizont, 120, teď si dej hodně bacha, skok, levá mírná, skok, 50, skok, možná, levá mírná, 100, levá 4, řízni, horizont, 160, pravá 4, dlouhá, horizont, 150, skok 120, levá 6, dlouhá, horizont, teď si dej hodně bacha, levá 3, neřeš, 250, skok 50, skok 200, pravá 4, vynáší, dlouhá, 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 levá mírná, horizont, dlouhá, 120, bacha, bacha, levá 3, horizont, 60, bacha, levá mírná, horizont, pravá 2, klame, dlouhá, pravá mírná, bacha, horizont, brzda, levá 2, dlouhá, pravá 6, dlouhá, 80, levá 6, řízni, horizont, pravá 3, neřeš, 50, pravá 6, dlouhá, 50, horizont, pravá 6, neřeš, levá mírná, horizont, bacha bacha, levá 2, 100, pravá mírná, horizont, pravá 5, dlouhá, horizont, skok, 120, pravá 6, bacha, levá 4, neřeš, klikaté, štěrk vpravo, 100, levá 6, 70, bacha, levá 5, utáhne, horizont, 100, pravá 5, utáhne, horizont, 160, levá mírná, dlouhá, horizont, zúží, klikaté, drž se vlevo, pravá 4, dlouhá, horizont, 180, levá 4, dlouhá, horizont, 120, pravá 6, 180, pravá 4, dlouhá, vynáší, 80,
levá 6, levá 5, horizont, teď si dej hodně bacha, brzda, levá 1, odboč. Pravá mírná, stop. Levá mírná, horizont, dlouhá, 40, pravá mírná, 160. Horizont, 120. Levá 5, dlouhá, vynáší. Horizont, 50. Bacha, bacha, pravá 5, vynáší, 70. Levá mírná. Horizont, levá 5, 80. Pravá 5, dlouhá, 120. Skok, skok, 200. Brzda, pravá 4, dlouhá, horizont, 80. Levá mírná, dlouhá, horizont, 100. Skok, 70, pravá mírná, 40, most, zúží, 100, pravá 6, utáhne, horizont, 80, levá mírná, horizont, 50, bacha, levá 4, horizont, vynáší, 80. Pravá 4, kope, dlouhá, horizont, 120. Drž se vlevo, horizont, 200. Levá 6, dlouhá, uvnitř pozor, horizont, 120. Pravá 5, dlouhá, brzda, vynáší, horizont, 70. Drž se vpravo, horizont, levá 6, 200. Drž se vpravo, horizont, 40, levá 5, 80. Pravá 5, utáhne, horizont, 120. Pravá 6, dlouhá, horizont, skok, 50, velké hrboly, levá 6, dlouhá, horizont, levá 6, 160. Pravá 6, horizont, 60, pravá 5, opatrně, horizont, levá 6, horizont, 70, pravá 6, dlouhá, horizont, teď si dej hodně bacha, brzdí levou, pravá 3, klame, pravá 6, horizont, 40, levá 4, levá 3, dlouhá, utahuje, horizont, zúží, pravá 6, dlouhá, 40, pravá 4, neřeš, horizont, levá 6, 140, drž se vpravo, horizont, 50, levá 5, dlouhá, horizont, 50, levá 6, dlouhá, 160, horizont, 80, pravá 5, dlouhá, vynáší, špatně, kope, horizont, horizont, rozšíří, horizont, 120, pravá 6, horizont, 80, levá 5, drž se vlevo, horizont, 120, horizont, pravá 5, 100, levá mírná, skok, horizont, hrboli, levá mírná, 100, levá mírná, bacha, bacha, levá 3, 100, pravá mírná, horizont, 150, pravá 5, rozšíří, levá mírná, pravá 6, horizont, levá mírná, pravá 5, 50, horizont, levá 4, dlouhá, 80, pravá mírná, utáhne, horizont, 120, levá 4, dlouhá, drž se vlevo, skála, horizont, 70, pravá 6, dlouhá, 70, drž se vpravo, horizont, 80, levá 5, dlouhá, 120, pravá 4, velké hrboly, vypust, teď si dej hodně bacha, horizont, zúží, bacha, bacha, levá 4, horizont, 60, skok, levá 6, bacha, bacha, pravá 1, neřeš, 100, pravá mírná, 80, levá 3, dlouhá, 160, pravý vracák, přes ručku, 60,
levá 4, dlouhá, nézeš, horizont, pravá mírná, dlouhá, 120. Pravá mírná, vynáší, horizont, 100, levá 3, dlouhá, 70. Skok. Pravá 6, dlouhá, 120. Horizont. Teď si dej hodně bacha. Odboč, pravá 1, řízni. Horizont, pravá mírná, 50, horizont, bacha, bacha, velké hrboly, levá 4, nezeš, 100, levá 6, dlouhá, pravá 5, dlouhá, horizont, 70, levá 4, vynáší, 30, horizont, levá 6, dlouhá, 100, pravá 5, utáhne, horizont, levá mírná, 100, levá mírná, horizont, 80, pravá mírná, dlouhá, horizont, levá mírná, horizont, 50, levá 5, horizont, pravá 4, horizont, 70, bacha, bacha, pravá 3, dlouhá, horizont, levá mírná, 60, levá 2, klame, horizont, 60, skok, 60, skok, pravá 6, 60, horizont, brzda, levá 4, dlouhá, pravá mírná, horizont, 80, pravá 6, horizont, levá mírná, horizont, velké hrboly, pravá 6, levá 5, řízni, horizont, 70, levá mírná, 60, levá 5, horizont, drž se vpravo, skok, 80, levá 5, řízni, pravá mírná, horizont, 80, levá 6, řízni, horizont, 30, pravá 6, dlouhá, horizont, 100, pravá mírná, 60, levá 5, dlouhá, vynáší, horizont, bacha, horizont, levá 4, rozšíří, 80, drž se vlevo, horizont, 60, pravá 3, ostrá brzda, 140, levá mírná, horizont, 80, skok, bacha, levá 6, horizont, bacha, bacha, levá 3, klame, 50, skok, 100, brzda, levá 2, dlouhá, pravá 3, dlouhá, horizont, 160, drž se vlevo, horizont, dlouhá, 50, pravá mírná, řízni, levá 4, dlouhá, horizont, 50, pravá 3, vynáší, horizont, 50, pravá 5, horizont, 100, pravá 3, dlouhá, levá 3, klame, 140, levá 3, utáhne, pravá 6, levá 3, horizont, levá 4, dlouhá, pravá 4, možná, horizont, 60, drž se uprostřed, skok, bacha, skok, pravá 3, dlouhá, 120, levá mírná, pravá mírná, 140, drž se vpravo, skok, klikaté, levá 6, dlouhá, horizont, 120, levá 6, dlouhá, 60, pravá 5, dlouhá, vynáší, klame, 40, levá 2, dlouhá, pravá 2, zúží, levá mírná, rozšíří, 180,
levá 4, dlouhá. Pravá 6, dlouhá, horizont, utáhne 50, levá 6, dlouhá. Horizont 40, pravá mírná, dlouhá, horizont, horizont, pravá 6, 70, levá mírná, dlouhá, 80, pravá 6, dlouhá, hrana, horizont, utáhne, je, přežili jsme to. Je to tam. A propletil jsem to triko ještě po druhý, krásně, úplně. Ale teda to, třeba ty poslední tak 4 kilometry jsem už jako byl trochu jako mimo a už jsem tam fakt jsem se jako brzdil, abych tam něco jako nepřepísknul. Ten začátek, myslím si, že začátek mi vyšel krásně. A teďko jako ke konci už jsem fakt to nechtěl zkazit a ta pozornost jakoby už šla fakt jako do háje. Lubko, ahoj, já tady trnul strachy, abys dojel cíl, to byl mazec, no, já jsem taky trnul strachy, no, to už fakt jsem to chtěl dojet, jako jo. Jo, takže jako v té poslední části jsem asi ztratil nejvíc, ale i tak, jakoby, hele, furt je to o 25 sekund, je to lepší čas než ten první průjezd, což je úplně jako, úplně super. Nevím ani, kde jsem to tam jako nabral. Občas jsem to tam jako pustil trochu víc, no, na těch šestkách a podobně, ale jako zhruba tak ty poslední 4 kilometry byly fakt už jako na hraně hodně. Zase spocenej prostě, už nevnímám prostě. Taky to tam párkrát bylo takový, jako že už to bylo, už jsem cítil, jako že kloužu třeba z té zatáčky, ale snažil jsem se jako sám sebe krotit, radši jsem prostě obětoval pár vteřinek na konci, než to po 30 kilometrech tam někde zapíchnout. 100 followerů, že jste ve velký streamer, no. Tak. Teď ještě jednou tolik, ne? A, hele, tady už jsem porazil Vrabčáka. Můžu si zapsat scalp tady. Slofa mě teda v tom posledním úseku pojel, ale jsem na druhém mezičase jsem byl asi vteřinu za ním. Nakonec mi dal teda 30 vteřin tady. Ale nevadí, jako já jsem spokojený, že jsem to přežil. Dva průjezdy on in pohyou, jakoby to nepřežijete každý den. Musím napsat občas taky nějaký komentář, aby se pan vedoucí toho šampionátu nezlobil, že jo. No hele, a už jenom minuta na Martina. Ty seš followery, musíš přijet i jer. Hele, já na to nějaký extra jako to nehraju. Já si tady prostě jezdím, protože mě to baví hlavně. A teď mě baví prostě RBRko. A teda takhle, jako mě baví i ten iRacing, ale já na to prostě nemám čas teďko. A já prostě iRacing nechci jezdit stylem, jakože sednu a jedu prostě tam. Tady je to jedno, tady prostě sednu, jedu, když to tady někde jakoby vymlátím, tak je to každému úplně jedno, protože na té trati jsem sám. Ale v tom iRacingu prostě nechceš úplně jakoby do toho skočit s tím, že prostě nemáš to auto najetý, teď skočíš tam z jiného simulátoru prostě úplně a nechceš to jako nikomu jako vyloženě jako zkazit, jo. Takže prostě iRacing bych jako by si zajel, ale pak bych si předtím dal třeba aspoň nějaký jako nějaký seznamovák prostě s tím autem v nějakém tréninku, ne, tak jako by, že bych to zapnul a jel, jo. A na to samozřejmě potřebuješ víc času, no. A hlavně teď mě jakoby nejvíc času zabírá práce plus tady TTR šampíky v RBRku, takže na ten iRacing teď prostě ani není čas, no. Budu se na ní muset vzít asi dovolenou někdy, nebo nevím. Ale nevadí, hele, jedeme dál. Mytala, ta nás čeká dvakrát ještě, mezi tím si dáme slavu lampy a pak Power Stage Vesela. Tak snad se na ní dostaneme a bude veselá.
Tohle je taky dobrá hotlap trať. Musíš dát výpověď jako já. Já jsem dal výpověď a asi 2 měsíce jsem byl bez práce, ale nějak to nebylo zrovna úplně k tomu, že bych streamoval nějak víc, no. Dofík už se taky inspiroval, už si taky dal výpověď, jo. Tak teď začne kariéra streamera. 3, 2, 1, jeď. Levá mírná, přijízdí, 300. Drž se uprostřed, bacha, skok, pravá 5, nezeš, 400. Horizont, levá 5, nezeš, 250. Pravá 5, utáhne, 160, bacha. Skok při brzdi, pravá 5, uvnitř pozor, levá 4, nezeš, 200. Levá 4, nezeš, pravá 4, mínus, dlouhá, 140. Horizont, pravá 4, dlouhá, mínus, nezeš, 100. Levá 5, nezeš. Pravá 5, nezeš, ostrá, 100, pravá 6, dlouhá, 100, horizont, 180. Horizont, váže, pravá 6, 120, levá 4, 140. A do prdele. Tak to bylo štěstí, že jsem netrefil žádný strom při tomhletom výletu. Levá mírná, horizont, drž se uprostřed, 120, levá 6, 120, levá 2, nezeš, pravá 2, dlouhá, potom nezeš. Levá 2, nezeš, 200. Horizont, pravá 5, 160, pravá 6. Levá 5, řízdí, opatrně, kope, 100, pravá 4, utáhne, nezeš, horizont, levá 4, utáhne, nezeš, 250. Pravá 2, plus, nezeš, levá 3, řízdí, 160. Pravá 3, utáhne, 160. Horizont, drž se uprostřed. Cíl, dáme to ještě jednou? Dáme si mezi tím savu lampy a pak to dáme ještě jednou. Škoda, no. A to já jsem si říkal, že jsem to ještě jakoby ten začátek prokoučoval. Já jsem se tam docela podělal jako na ty skoky. Kdybych to jel v hotlapu bez damage, tak bych to tam prosvištěl normálně naplno. Mě jako překvapilo, že jsem byl první na tom mezičase. Tak aspoň to, group personal best, ale to asi proto, že jsem to s tímhle autem ještě nejel. Tak opravíme si karoserii. Jdeme savu lampy. Tři, dva, jedna, levá. Ale ne. Levá 5 plus, dlouhá 200. Pravá 2 plus, profil dolů, vynáší 70, levá 5 plus, 100. Pravá
bacha, bacha. Levá 2 plus, řízni, stop. Horizont, drž se uprostřed, pravá 4, utáhne, dlouhá, 180. Velký skok, stop. Levá 3 plus, vynáší, přes horizont, 140. Pravá 4, 120. Bacha, bacha, levá 3, zahákni, poloviční, stop. Klikaté, pravá 3, řeš pozdě, 80, pravá 4, utáhne, dlouhá. Přeskok, rovně, 600. Drž se vlevo, přes horizont, 250. Bacha, bacha, retarder zprava, 100. Pravá 6, klikaté, 80. Levá 3, dlouhá. Otevírá. Váže přes horizont, levá 3 plus, utáhne, 70. Pravá 3 plus, drž se uvnitř, utáhne, přes horizont, 100. Ostrá brzda, odboč, levá 1, zpomal, horizont doprava, pravá 2, utáhne, vynáší, 80. Levá 1, dlouhá, plus, pravá 2 plus, 50. Pravá 3, neřeš, přes horizont, drž se vlevo, pravá 3. Bacha, horizont doleva, levá 2 plus, zavře, vynáší, klikaté. Pravá 3, utáhne, brzdí levou, horizont doprava, pravá 3, dlouhá. Levá 3, řízni, přes horizont, pravá 4, utáhne. Přeskok při brzdi, drž se vpravo, levá 5, 140. Levá 2, neřeš, odboč, levá 1, neřeš, klikaté. Horizont doleva, levá 2 plus, neřeš, barák na vníč, pravá 1, neřeš. Kope, odboč, levá 1. Levá 5, drž se vlevo, přeskok, 160. Kope, pravá 3 plus, vynáší, 150. Levá 5, drž se vlevo, skok při brzdi, levá 6. Pravá 4, bacha, bacha, dvojitej skok, prodej. Opatrně, pravá 3 plus, zavře. Levá 3, neřeš, mírný skok, 160. Pravá 5, dlouhá, 70. Klikaté, drž se uprostřed, velký skok, 140. Levá 6, utáhne. Skok, 120. Ostrá brzda, pravá 2, neřeš, 180. Pravá 4 plus, utáhne 3, levá 4, dlouhá. Bacha, bacha, přeskok při brzdi, 100, pravá 3, zahákni, venku pozor, most, 140. Pravá 4 plus, dlouhá. Přeskok při brzdi, ostrá brzda, bacha, bacha, levá 1, utáhne, vynáší, 200. Pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 5. Ostrá brzda, odboč, levá 1, zavře. Levá mírná, pravá 4, utáhne, 120. Drž se vpravo, skok při brzdi, pravá 4, levá 4 plus, 60. Klikaté, utáhne, pravá 3, levá 5, lehce řízní, kope, pravá 5. Levá 4, přes horizont, ostrá brzda, levá 1.
ostrá brzda, levá 2, odboč, pravá 1, šutr na vnějšku, otevírá, pravá 5+. Cíl, dáme to ještě jednou. No, škoda toho předčasného startu, no. Nějakých kolik, 10 vteřin myslím, že tam je, nebo 15, ani nevím, kolik se dává za ten předčasný start. Jinak bych udělal to, tady personal best. Ale nevadí, no, tak 10 vteřin, no, to není tak hrozný. Vzhledem k tomu, že tam byla dvakrát Odin pohja. Tak, teď si dáme ještě tu metalu, no a pak už power stage. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, řízdy, 300. Drž se uprostřed, bacha, skok, pravá 5, neřeš, 400. Horizont, levá 5, neřeš, 250. Pravá 5, utáhne, 160. Bacha. Skok při brzdi, pravá 5, uvnitř pozor, levá 4, neřeš, 200. Levá 4, neřeš, pravá 4, minus, dlouhá, 140. Horizont, pravá 4, dlouhá, minus, neřeš, 100. Levá 5, neřeš, pravá 5, neřeš, ostrá, 100, pravá 6, dlouhá, 100, horizont, 180. Horizont, váže, pravá 6, 120, levá 4, 140. Pravá 5, utáhne, horizont, 100, horizont, levá 5, bacha, váže, pravý vracák. Levá mírná, horizont, drž se uprostřed, 120, levá 6, 120. Levá 2, neřeš, pravá 2, dlouhá, potom neřeš. Levá 2, neřeš, 200. Horizont, pravá 5, 160. Pravá 6, levá 5, řízdy, opatrně, kope, 100, pravá 4, utáhne, neřeš, horizont. Levá 4, utáhne, neřeš, 250. Pravá 2, plus, neřeš, levá 3, řízdy, 160. Pravá 3, utáhne, 160. Horizont, drž se uprostřed. Cíl, dáme to ještě jednou. Čtvrtý nakonec. Ale moc jsem nestratil. A kluci to zajeli líp tady, no, než ten první průjezd rozhodně. Protože to bylo vidět na tom první mezičase, který já jsem měl rozhodně taky lepší než ten první průjezd. No a teď nás čeká závěr, Power Stage ve Sala Shakedown. Je to neuvěřitelný, ale odjel jsem Ready, která má vlastně 2 legy a z toho jako 9 RZ v jednom legu. A zároveň v tom
legu, dvakrát Odin Pohja, což je krásných skoro 35 kilometrů krát dva. Ani se mi tomu nechce skoro věřit, jakože jsem to přežil. Tak teď ještě tady 4,4 kilometrů přežít a bude všechno dobrý. No vidíš, jsem pátej. Tradičně mi nešel internet. Nějak to bude mít optiku. Tak snad to bude lepší, no, s optikou. Budu držet palce. Ale krásný vylepšení rekordu zase. A dojel jsem na pátém místě, to je hezký. Šance žije pořád. Pokud to teďko všichni zkazej, tak můžu pořád získat bodíka z Power Stage. Lepší GDA než 555, no, to si nemyslím, je to úplně jiný auto. Tady to GDA je samozřejmě dost jako modernější a jezdí se s ním úplně jinak. A pořád je to Subaru, přesně tak, hele, jak píše Dofík, Subaru jako Subaru. Pro mě je Subaru vždycky dobrý. No, takže tím bychom měli odjetej Summer Cup. A já uvidím, jak na tom budu zítra. Ale máme tady release sprint ještě dokonce. Jak dlouhý je release sprint? 6, 7, 8, 8 RZ. No, pak máme Šneka, hele, je tady 126 Cup, novej Fiatek. To jde nějak rychle za sebou ty Fiatky, ne? Mám pocit, že jsem ho jel a teď to není ani týden. VGTR tady má Barumček Rally, to bych možná mohl taky jako zajet, to vypadá nadějně.
No uvidím, uvidím. Je dneska musím jít to ještě večer do práce, což jako vzhledem k tomu, že už mám 5.12. tenhle týden. A jdu teďko večer a vlastně vůbec nevím, kdy se vrátím. Ale když to k tomu bude, tak bych zítra něco rozjel. Určitě teda bych chtěl ten release print. A možná Šneka, uvidím jak to vyjde, ale Šneka si nechávám tak nějak jakoby až jakoby na poslední, protože ten je až do pondělka a je možný ho odjet i v pondělí, takže a v pondělí mám volno, takže bych to měl jako zvládat úplně v pohodě. A navíc už tam budu mít najetý všechny časy, budu moc soupeřit třeba s Jackem zase. Ten mě teďko přeskočil tam už o 10 bodů, takže já budu muset ve Šnekovi zabrat, jo. Pojedeme s tou čelikou, ta je pěkná, ale moc naježděnostní teda nemám. Možná bych snad měl jako potrénovat trochu, abych toho Jacka trochu jako stáhnul, jo. Nevím. No každopádně, já to budu muset teďko zabalit. Dneska hold to nevyjde na klasický 6-hodinový stream, jak jste zvyklí. Ale musím se taky najíst teďko a pak jdu makat, no, bohužel. Takže vám děkuju, že jste se dívali. Myslím si, že to dneska vyšlo celkem jako pěkně. Žádný SR-ko. Jako já vím, nebyla to taková zábava jako normálně, ale myslím si, že jsem to zajel celkem jako na moje poměry hezky. Bez nějakých větších karambolů, až na ten jeden trefený strom naštěstí v malé rychlosti. No a uvidíme, co z toho bude, no. Tak se mějte krásně. Já se podívám schválně, jestli tady není někdo, na koho bych vás ještě přehodil. Abyste měli bodíky a někomu jsme udělali radost taky. No a budu se těšit taky na vaše další výkony. Teď jsem moc nestíhal nějaký streamy koukat, ale doufám, že to zvládnu. Zvládnu v nějakým příštím. Petr Hruška, jo, on streamuje, tak můžu vás tam klidně hodit. Hele, není problém. To nevadí, že to je iRacing. Já mám iRacing taky rád. Pojď se podíváte na něco jiného taky. No jo, má to tam, Helen. Tak mu zvedneme trošku diváčky. Asi zrovna nějak začíná, protože tam má jenom dva zatím. Tak jo, hele, tak ho tam pozdravte a já jdu makat. Tak jo, hele, mějte se krásně, jedeme. Čau.